teď momentálně jdeme z paní Horky a z Horky a... No. A... Uvidíme. A ozvu se vám u vláčku. Ty chlapci, Ondra, bude tě hodit vaši vodu. Bude tě hodit vaši vodu. A ty vodu říká. Počkej. Já už jen tak pro porovnání. No a tady ten, když tak udělal text k mojí úžasný souze, že... Odkaz v popisku. Ano, odkaz v popisku samozřejmě. Rovno tady bloguje. Když mlčíš pořád se ptám, pluju vstříc všem planetám. Čas. Tak jo, takže já už se taky pro dnešní vlog ukončím, nebo rozloučím, jestli se vám líbí, můžete dát like. Proč hovno? Já si dám, tak si. Nebo, ne, nemusel, tak jo, takže se mějte a se tím ahoj.